Čusas, šudejka, dneska už vidíku z dalšího Magicraftu s Maky. Čusík. Nevím, kde je Maky, kam utekla, ale nevadí. Nicméně dneska lidi, už se nacházíme teda v Twilightu, který jsme vlastně myslím, že říkali v mém minulém díle, že vlastně do něj půjdeme u Maky na kanále, to už jste teda mohli vidět, pokud jste teda to videjko viděli samozřejmě. Dneska máme na plánu tamhle zabít liče, protože jsme minule zabili Nagu, kterou mám teda takhle hezky na sobě, tu trofej, a získali jsme právě z ní i ty nějaký ty shadery, nějaký vůbec, ani nevím, k čemu ty shadery většinou jsou, jo, na Railgunu, na Minecraft, jo, tož to je skin takovej, aha, zajímavý. No, a máme s ní tam samozřejmě i nějaký ten, nějaký armor, chápem se, takže dneska bychom teda měli jít na toho liče, protože jsem se koukal do questu a je to náš jakoby další úkol, co tady v tom potom dál máme udělat, aby jsme teda celý ten Twilight zase samozřejmě dodělali. Maky tady mezi tím ještě bere nějaký dřevo. Ty chceš sapling, co? Jo. Já jsem si to myslel. Já už jsem měla půlku stromu předtím vykácený, ale Venda mě portnul a... Co to bylo? Jsem vylítla až moc vysoko. Jo, počkej, ty máš vlastně ty nohy, ty nebo ty... Nohy mám, no! Nevíš to, jak můžeš lítat právě nahoru, jak jsi říkala. Sapling, spadnu dolů. A ti ho vemu. Ne, nech ho. Moje. Známe, že bys to pak vyhodil. Taky to. Moje, já nedám to nikomu. Ano. No, takže se můžeme rovnou kouknout i na ty questy, abyste to teda viděli. Máme tady tohleto, že Twilight Scepter se to jmenuje. A koukám potom, tady jsou dokonce nějaký ještě další scepter, to ani o tom ani nevím. Zajímavý, to je možná trošičku nějaká novinka. No nicméně, jdeme se to vrhnout, porazíme teda dneska toho liče a potom teda budeme muset udělat teda ten Mýv Stroganov, což je teda nějaká ta polívka z nějaký tý krávy, pokud se nemýlím. Polívka z krávy? No z nějakého toho Stroganova, já nevím, co to přesně reálně bylo, no už to moc nepamatuju. Okay. Vím, že to bylo to, že ten Stroganov my musíme vypít, abychom potom mohli jít na Hydru, víš co. Takže v příštím díle bychom mohli zároveň i na Hydru. No, nicméně, jdem teda na toho liče, Maky už se k němu řídí tamhle. Jo, ale stejně na tebe budu muset počkat, protože nemám svůj pickaxe. Jo. Já mám klasický, no. No, já nemám žádný. No, takže asi tak. Takže jdeme se to vrhnout, jdeme tady otevřít nějakou děuru do toho, konečně už to můžeme ničit. A, už tam jsou. Jo, tak jdem z jiný strany. Super. Kdo by to byl čekat, že tam bude voda, boha? Ty? Ne? To je počkej, já teď to otevřu tady. Aha. Dobře, tak rovnou zničím. Jo, tím pádem já vlastně nemůžu ničit ty spawnery. Proč? No, nemám pickaxe. Sakra. No a jdem teda na... mám tady samozřejmě knížky, okej. Okay. Vítající knížky, kdo by je nechtěl. Jo, my jsme v té hlavní už, konečně. No, tam je vždycky hlavní. No jasně, ale já jsem se nečekal, že to bude takhle rychle, víš? Dobře. A Maky, máš prosím ty torčky? Mám, no. Tak jestli by se tam potom naházela, jo? Děkuji ti. Já tady jenom vezmu. Okej, Maky, jeď tady hodně, pojď rychle. Jo. Jo, já už jsem mrtvý, víš. Jaha, já si tady sbírám věci. Aha, to je super, hlavně, že ti říkám, že jsem. Ha, boha. No, okej, takže v tom případě ječko. Já asi se tady budu portovat. Jo, hledu, já jsem to typnul dobře, jo, docela divím. Vyť v pohodě, já jsem tady. Najednou. No jasný. Teprve, co to bylo? Mám zase na hlavě ty hnusný... Brouky. Jo. Už zase? Jo, z někoho se to spawnulo. Zmetci. Ale proč já do toho... A už můžu, předtím jsem do ní nemohla... Taky jsem teď do někoho nemohl vůbec hitovat. Jo, nejde to. Ale občas, někdy to zase jde, někdy zase ne. Ty, on dává hrozný hity, ale co to je? To ti nepovím, já se teďka snažím dostat k tobě, ale spawnulo mě to jakoby za zdí, takže to moc příjemný nebylo. Chápu. Ty, kolik jich tam je, těch zabijáků? Okej, okay. To co jsem nečekala, že to mám jako, když se tak vezme, tak během pár sekund jsem byla opět mrtvá. Já vůbec jako reálně nechápu, co se tu sakra děje. Aha, já totiž nemám skoro žádný armor. Skoro žádný. Díky, já nemám, no já taky moc toho nemám. No, co si budem, prosím tě, potřebuji, aby se tam teda nějak posvítila. Tak já ti dám půlku torček. Dobře.
A co na mě nespoléháš? 31 torček, jenom. Hele, dala jsem ti půlku. Ok, hele, se docela divím, že tady najednou večku nikdo není, co jsme to všechno vyvraždili. No, podle mě to vyběhalo asi, jo. Jo, hele, já jdu, Jasně, už to jede zase, takže rychle, jo. Au. Mám to zničený. Au. Já jdu rychle dál. Dobře, já jsem to tady jako, kurňa! Jak to říct, osvětlila. Nevím, jestli dostatečně, ale spíš, no, uvidíme. Já mám takový dojem, že za chviličku umřu, víš? Jo, už jsem mrtvej, skvělý. Parádička lidi. To má, ne že ne. Ne, že by to bylo jako nějak extra těžký, ale ono to je těžký tady. Přežít, to je šílený tady. Pojď, ten spodek jsem zazděla. Dobře. Já tady teda jako furt neustále ničím ty jejich spamnery. Jasný. Plus teďko tady teda zabijím nějaký ty skeletony. A už jasný. Mám jedno HPčko, to je fakt skvělý, hele. Já má zírám, jinak máme tady lidi zase samozřejmě halloweenský dropy, to je super. Získal jsem pumpkin pie, super. Dobrý. Můžu vyhýlovat trošičku. Tak jdeme teda pomalečku zase nahoru. Já jdu taky nahoru. Běž pryč. Dobrý. Teď tohle schodím dolů. Doufám, že umře. Neumřel jo, aha, to je zvetek. Až teď. Tak, tady jsem to taky zničil, ale nade mnou, má hezký armor. To byl fakt hezký lidi, jestli se vám taky líbil, napište do komentu, protože se mi fakt líbilo. Pohodě. Jo, ty jsi umřel. No, jo. Pohodě. Můžeš se portnout na mě. Dobrý, já už teď jdu, tady mám knížku nějakou. Zase. Dej mi věci. Tak, super. Já budu muset jít přes tebe, protože já tady mám jaksi to, jaksi nějaký věci tam byly, co by to tam překáželo. Věci ti tam překážely, jo. Jo. OK. Slyším fakt divný zvuky, jak nějaký pavouk, kdyby tady furt lezl. Tak možný to je, že tam leze nějaký pavouk. Hele, Maki už jim dvě patra nad náma. Tak to je super. Jo, ale teďka to taky slyším, že tady je, kdyby tady něco lezlo. Právě pehnus. Ale beru pickaxe, jdu to zničit. No aha, my už jsme tady u toho. Já myslím, že ty bude ještě něco. Tak není. Hele, tady si musíme dát teda nějaký blok, abychom nepadali. Třeba. Dirt. A všechno vyřeší. Jdem na liče. Tady je lidi. Já už nevím, jak moc se ale zase poráží. Nejdřív ty, no prostě do něj flákáš, aby si zničil ty štíty a pak jdeš do něj. Ale jak máš zničit ty jeho štíty? No prostě do něj fláky, když se trfíš. Já než k němu dojdu, tak on zmizí. A není to náhodou tím, že máme po něm něco házet to, co on po nás jako to střílí? No jako můžeš. Jako to ti taky pomůže. Si právě myslím, že se to právě není takhle dělaný, no. Hlavně teda. Ono, bys to jim zničil, už má jenom tři. Je tady. Jsem mrtvá, obětovala jsem se. Už má jenom dva. Jo, já si tam musím portnout. Kurňa, já taky tam už nejsem. Jo, super, já jsem se portla, chceš to vidět? Kam? Přímo za zdí toho hradu. Takže jsi spadla dolů. Jo, portneš mi k sobě? To by si chtěla, co? Malinko. No jo. Můžu na to, počkej, ten liší přišel dolů. Kurňa! Já se jdu schovat, tak. Tyjo, tady je krásný výhled. Jseš tu. Hele, už má tři jenom. Tak já si musím jít do věci. Pardon, já jsem tě hitnul, no. Benda mě zabil. Úplně? Já nevím. 40 sekund jsem přesně žila. Jej! Jo, tady nic nechci, tak já jdu nahoru si pro věci. Já jsem si vzal teďko ten jiný mečík tady, jo, co mám. No. Nevím, jestli bude pomáhat. Já mám i goldovej, jsem získala. Hele, můžeš mi říct, kde jste? Jo, vy jste na druhé straně. Jak se do něj mám do toho štítu trefit? No, tou, třeba tou, co on po tobě hází. Házej na mě, pojď ke mně, pojď. Já to právě nechápu, jak on to jako po tobě má no.
Ježišmarja, proč se tak portnuješ tak rychle? Tam za tebou už nepolizne. Naházej to prostě na něj. To není on, Bendo, ty třískáš je do blbýho. Pardon. Sadím se, že teďka, až se sportnu, tak opět budu za zdí. Ale mě ty zdí mě ne. Nemají rády. Ne, jako já vím, že jdu, potom, že jdu potom, potom druhým, jo, ale já prostě nevím, jak máme prostě dostat tady toho liče, že prostě on po nás něco teda hází, nebo... No jasný. Ale když po mě něco hodí, tak jako... Musíš se do toho trefit. TF, aha. No funguje to jako na principu... Jo, už to vidím, už má jenom dva štíty. Funguje to jako na principu toho... Jo, vím. Gasta. Jo, hele, ještě jeden. Jo, teď můžu jít po něm. Co? Kam se portnul? Na druhý straně. On se portne, dej tomu. Super, já hořím. Tak zůstává furt na tom. Ježišmarja, to je debilita. Jo, to mi povídej. Tam mi lidi povídejte. Proč zase to mám nějaký poison? Ježišmarja, co to tady je? Jak jsou ty hnusný. Je po něm. Jo, já se tady potýkám, zabil mě parazit. Jo, vidím, že ten parazit má něco na sobě, viď? Jo, nějakou hetku měl. Ježišmarja. Nějakou hetku. Lidi, parazit s hetkou. No okej, takže co z něho můžem získat, dej kouknem. Proč mám furt na sobě? Halo? boha. Tak super, tak to aspoň máme. A já se zkusím znovu opět portnout zpátky. Přesně. Tak já jsem to teda z něho všechno sebral, takže co mám? Mám parazita. Já ho můžu sníst. A to vystřihnu. Dobře. Bych jako trošku nečekal, že do parazita teda lidi můžeme sníst. Já můžu jíst i ten... Víš, jak dostáváš třeba ze zombíku ten mozek? No. Já ho můžu taky jíst. Fuj. No, okej. Okay. Pak jsme získali Golden Chestplate. A to předtím ale nešlo. Maky, máš nohavice? Nebo ne? Nohavice nemám. Jsem nahatá. Tak já ti je dám, já jsem získal z něho nohavice. Dobře. A mám teda i Leech Trophy, takže jdu si dám na hlavu, protože nemám helmu. Teď se mi to laglo. A, dobrý. Nicméně, získal jsem teda z něho Zombie Scepter, což je teda podle mě nějaká... Jo, tady máš, ale prosím tě, si můžeš vzít. Což je teda nějaká věc, která podle mě spavnuje zombíky, pokud si to chápu dobře. Hele, to je loajální zombík, se to jmenuje. No vidíš, tak to si spavnem doma. Počkej, schvál. A jde za mnou! A kde seš? Pod tebou. Jo. On fakt půjde za mnou. Vidíš to? Jo, vidím. Můj kámoš. A to děláš tou, tou jeho hůlkou? Jo. Ok, tak tuhle tu hůlku asi vidím poprvý. Vždycky jsem jenom měla buď tu ohnivou. Ta, co vstřílí takový ty ohnivý prostě ty oči, anebo klasický endrovský oči. Já taky tohleto vidím poprvé. Zajímavý je to teda jako no. No okej, takže tohle bychom teda měli. A rovnou teda instantně teda půjdeme na ten Stroganov, protože ten musíme teda si taky takhle vytvořit. Ale já si teda ještě budu muset to, jo, já si ještě budu muset teda jakože najíst, no. Toto je jako hodně důležité. Takže, vezmeme si teda mapu. Nevím, kde se teda ten Stroganov teda dělá, abych se přiznal, to už si vůbec nepamatuju. Ale mám dojem, že to bude... Proč umírá? Nevím, proč hoří. Možná, že má jenom nějakou určitou dobu. Jestli se ten Stroganov náhodou... Počkej, já vím, jak to uděláme. Já se podívám. Stroganov, tak. No a nejde tady jakože z čeho toto, jo? Já si myslím, že je to z nějaký tý krávy, ale už to nepamatuju vůbec. S tím ti asi nepomůžu. Z krávy, nebo chápem se no. Scepter of the Life Draining. Tohle si máme vytvořit potom, jo. Já mám nemožný, že z těch ličů právě padají magy jako random tyhle ty. No jasný, ale oni byli dřív jenom tři, ne? No jsou tři, no. Tak tohle je ta třetí, to jsem nikdy neměla, no. Zombie, pak je life draining, že si můžeš vysávat život. No, to je ta červená, to jsme měli v minulý sérii. A fortification, což nevím, co je teda. Nevím, co to je. No, nicméně, koukneme ten Stroganov, to je tady.
A venku stále prší. Fiery Blood. Phantom Hell Fiery Tears. Ty, já nevím, jak, kde máme vzít ten Stroganov do háje. Já jsem se teďko portnul k Maki, protože jsem zjistil, kde to teda Mumda teďko jakože je. Já nechápu, proč se mi na té mapě neustále ukazuje, že jsem úplně totálně někde jinde. Ne, WTF. Tak mi se na mapě ukazuje Maki úplně totálně někde jinde. Fakt? Jo, to se mi ukazuje, že jsi právě tam, kam chceme jít, což je docela divný teda jako. Aha. No, máme to jednoduchý, my musíme teda najít teď momentálně teda labirint na ten Mýv Stroganov. Já jsem si to bohužel myslel, ale radši jsem si myslel, že takový to, no, tajně jsem doufal, že to takhle jako opravdu nebude. Já už nemám ani svoje boty. Tak to je docela prd. Tak dobrý armor jsem měla, mám plný houby. No, jednoduše, jde o to, že my musíme momentálně teďko sehnat právě maso. Z jednoho toho Minotaura, který se jaksi, nebo ten Minotaur se nachází jaksi v, už tady je ta blbost, v labirintu prostě, no, který je úplně totálně dole a je to dost teda takový naprd, protože tam jsou hodně hmyzáci. Ale za tebou jde krysa. Hmyzáci, a jo, krysa, která mi dává nějaký poison, jo, mám by dala tu, jak se to sakra jmenuje? Černý morb mi dala. Hustý. To není moc dobrý, protože mi to ubírá HPčka. Ale je to hustý. A tady taky krysa před nade mnou? Jo, oni tady jsou. Proč se tady spavnou krysy? No jasný, černá, hnědá a bílá. Ale ne s dýní na hlavě. To teďka jsem viděla poprvé. Bože můj. To je nějaká krysa agresivní, co to? Co to je za zvuky? Má opět krvavý oči. Hustý. Když to je hnus, ale jako... Ještě dej další krysa! Jsem celkem ráda, že to jde jenom po tobě. Běž do háje, toto není fér. A já mám furt na sobě tu... Ten poison podělaný, no. No, ještě kousek. Jo. Mělo by to být teda přímo před náma. Dobře, jinak mám pak ještě tuhle tu mapu ještě jednu. Jo. Já jsem ji našla v Česce. O, tak super. Tak ty si ji nech a já budu mít jednu, takhle. No jasný. Takový to ideální a nemusíme nic craftit. Hele, další těch krys tady. No je jich tady hodně. Ale zatím teda po mně nejdou, tady ty, co teďko jsme tady potkali, tak díky bohu za to. Aha, teďka jde po mně. To je dobře. Jenom správně? Jo. Tady před náma by to někde mělo být. Jsi spadnul? Já mám takový štěstí. Jo, spadnul? Jo. Ale tam nemáme jít, ne? Ne. Makoušek typ, dobrý. Okay, tady je labirint. Počkej, já myslel, že tohle ten labirint ne. Ježíš, ten králík. Tohle ten labirint jsem právě neměl na mysli. No, ten taky nechcem. Tak WTF. Jenže tohle ten labirint se mi právě ukazuje na mapě, víš? Já, no tak to není to, co chceš. Tak lidi, tak jsme to teda našli. Je to teda tady takhle v tomhletom, no, jak to říct, hobitím doupěti. Ale... Mně neodpovídá Minecraft. Nevadí, tak já už tomu dopovím. Dobře. Ale jaksi máme se teďko dostat tady sem teda dolů a tam bychom teda měli jít do toho labirintu. Ale jelikož jsme to tady teďko s Makinou teda hledali nějak docela dlouho, tak nakonec, prostě jak to říct, budeme to dělat asi příště lidi, bohužel. Tím pádem asi bude trošičku kratší video, doufám, že to vám to nevadí, ale prostě půjdeme do toho labirintu prostě až příště. Hlavně jsem na to zvědavý, týká se tam těch brouků zase bude, to bude hrozný. No, takže asi tak, my se uvidíme někdy příště, Makina tady spadla do vody. Maki, bej tomu nechodím ven, jsou tam ty ptáci. Jo, já jsem to vlastně zapomněl říct. A super, Makina je přivolala. No, uvidíme se lidi teda příště a doufám, že nás teďko tady nezabijou. Tak zatím, čus. Čus.